A je neuvěřitelné to, co jste naznačila, že on skutečně v okamžiku, když působí naprosto nesoustředěně, že nedává na nic pozor, tak vyjede tam ty čtyřky na rozdíl od těch pánů, kteří tam působí, jakože si lámou hlavu, co ještě musí udělat a na co nesmí zapomenout a pak to stejně neudělají. Je to tak. To je talent od Pána Boha. Šafik Besegie, Anik Dimontová, kterou si pamatujeme. Z mnoha let spolupráce s Brianem Žubérem. Trénuje tohoto krasobruslaře, který na posledním mistrovství Evropy obsadil 12. místo. Verný tuluk na dvě nohy. Skladba se jmenuje Mountain Legend, neboli horská legenda. No a tohle bude legendární propadák, jenom dvojitý luc. Tak Šafik se v závěru musel hodně přemáhat, aby vůbec v sobě našel dost odhodlání absolvovat celou jízdu do konce, protože po těch třech naprostých nezdarech ve skokových prvcích se nejenom otřásá jeho 12. místo z posledního mistrovství Evropy, ono se velmi otřásá jeho šance na účast ve volných jízdách. Tak podle všeho by postoupit neměl. Myslím si, že kdyby nejel v poslední rozjížce, tak se o tom tady vůbec ani nebudeme tak bavit, jestli má nebo nemá postoupit. Tak. Jednoznačně nepatří. Ale on mu vypadne ten dvojitý luc úplně, takže tam vlastně bude i o prvek méně. Téměř všechny prvky budou mít asi záporné hodnocení, teď myslím ty skokové. Takže to bude asi velký problém i z téhleté poslední rozjížky postoupit. No, já bych tam nechtěl vidět, protože skutečně co do náplně to byla nejhorší jízda dnes. To zcela určitě. A co do výrazu to nebylo o mnoho lepší právě, protože to nešlo. Takže spravedlivě tam nepatří. Ale teď jestli i známka tedy bude spravedlivá. Co tam najít za pozitivum? Je to velmi těžké, protože tam opravdu on se ztrácel od skoku ke skoku a samozřejmě tím pádem i od prvku k prvku a ty levely nebyly vysoké piruety. Tady vidíte sami, že ty pozice nejsou dotažené, nemá dopnutá kolena, točí se hodně na špičce, to znamená, ta pirueta je velmi pomalá.
bylo to celé hodně upracované a je to takový ten moment, kdy tam jako trenér, vy jste říkal, že se on musel hodně přemáhat, ale myslím, že i ten trenér se tam potom musí hodně přemáhat, aby nevypadal na obrazovce tak, jak asi vypadá po takovéhle jízdě v tréninku a netváří se takovým způsobem. Kdyby tohle zajel na tréninku, dovedu si představit Anik, že tam takhle nestojí. Zrovna ona. Pověstná. Takže jak by tam stála? Ona by nestála. A jak by to tedy vypadalo? Pořád ještě to není velmi, úplně jasné. Velmi hlučně, velmi hlučně. Bylo určitě ne úsměv a určitě by tam bylo velmi, velmi hlučno na tom zimním stadioně. ...22. místo, no a on tam nakonec bude. Tak svět někdy není spravedlivý. Jako poslední, nejspíš, ale dostane se do 24. No zase ještě otázka, jestli vůbec tedy bude chtít jet i tu volnou jízdu, ale to by mu zase asi zatrhla jeho trenérka.